Ahoj, já jsem Lukáš z GoPro Česká republika a dneska vám ukážu, jak stáhnout videa a fotky do vašeho telefonu. Začneme spojením kamery s telefonem. Pokud nevíte jak na to, mrkněte na náš web gohd.cz/podpora, kde najdete video, jak kameru spárovat. GoPro vám nabízí dvě možnosti, automatickou a nebo manuální. Pojďme se na ně podívat. Automatické stahování zapnete v menu kamery. To vyvoláme potažením prstu po displeji zhora dolů a klikneme na ikonu králíka. Skvělé na tom je, že se o nic nestaráte. Prostě dotočíte video a soubor se automaticky přenese. Je ale potřeba počítat s tím, že zařízení jsou neustále propojená a to má samozřejmě vliv na výdrž baterií. A jak soubory přeneseme manuálně? V aplikaci GoPro zvolíme ikonu galerie, označíme požadované soubory a klikneme na ikonu stáhnout. A kde záběry najdete? Vše se ukládá jak do aplikace GoPro, tak do galerie vašeho telefonu. Jak videa se stříhat? Použijte aplikaci Quick, která se stříhá videa za vás a je zcela zdarma. Otevřeme aplikaci Quick, klikneme na plus a tím vytvoříme novou Quick Story. Zvolíme galerii GoPro a vybereme záběry, které chcete ve svém videu mít. Přímo zde máte možnost přidat highlight, a aplikace tento moment vždy použije ve výsledném videu. Klikneme na tlačítko Přidat. A v tuhle chvíli už je video sestříhané. To je všechno. Teď už si můžete hrát se stylem videa, hudbou, anebo si upravit jednotlivé střihy. Režim editace toho ale nabízí mnohem víc. Můžete vytvořit slow motion, přidat data z GPS a tak dále. Pokud jste s výsledkem spokojení a už není co upravovat, stačí kliknout na tlačítko Save a vybrat, kam chcete video sdílet. Máte samozřejmě možnost uložit jej do telefonu. A nezapomeňte se videem pochlubit vašim kamarádům. Ahoj! Díky, že jste se koukali. Jestli ještě nemáte dost, mrkněte na náš web gohd.cz/podpora, kde jsou další videa, český návod a nebo třeba seznam doporučených SD karet. Tak ahoj!